Čaukem ňoukem na zdraví lidi, vítám vás opět u Crash Bandicoot Instant Trilogy a dneska nás čekají ty boss fightové, když jak jsem říká v úvozovkách, stačí přijít na princip, protože to není moc těžký. Ježmarja, to jsem vám tady zasvítila ovladačem papu, to mi něco připomíná? Takový starý film, což takhle dá si špenát, jak se nějak stalo to nedopatřením, že prostě vyměnili pravý dítě s falešným a tím pádem Mario, Mimina byla velká holka, to bylo taky pak. Papu, prej, to je nějaká reklama asi. Možná by bylo lepší to sestřihat, abyste věděli, o co jde, že ano, ale já vám dám prostě odkaz a tečka na papu a bude. Já vím, my na něj máme skákat, ale díky v tom, že se člověk musí nechat uhodit. Pojď. No hezky, Crashy, bez vás. Nice. Šeno, pojď. Neděláš si kozy? Jenom jednou mi to zbývalo. Jenom jednou. On se tady s tím točí jak se záchodovou štětkou. Co? What? Můžeš přestat vydávat ty zvuky? Zatím se žádný rage nekoná, možná se rage konat bude. Jo, hele, snad všichni víme, co je rage, rage, a ne nějaký rage do země, prosím. Já myslím, že v tom křestílku je bezpečí. Nemůžeme udělat nejdřív jinýho boss fighta. Jo, to by se ti tak líbilo, to víš, jasně. Možná nás poprvé čeká game over. Že jo, jedna. Pojď jedna, říkám jedna. Ono nula. A pomoc. Ježíšku. Jedna. No tak, kde je dva? Čekám na dva. A ono nic. To se u něj spíš nějak odtentovávám. Kdyby neměl tak velký zadek jako Valak, ten je určitě narozený v čínském roku kůň, nebo ne, to spíš bude medvěd. Je vůbec medvěd. To bych si musel spomenout na Dům tisíce dveří len Zaratustry, tam to právě bylo v té Číně. Pojď. A bez vás super. Já chtěl říct super, už nějaký termín, co jsem vymyslel. No tak pojď. Papu pupt. Pup je hovno. Jako pokaděnej. To jak se zeptala teďko. Já vím, když vezeme teďko Sam Helens. No, já tam nemůžu vylíst, tak to je jedno. A já se nechci, aby se k nám ta koko připojila. Já jdu dál. Tak pojď, portále. Ten nás čeká nějaký idiot s dynamitama a s nitrem. To je jednoduchý, prostě on to bude rozmístovat. Má to cenu říkat ještě teďko, není to krapet předčasný? Já si myslím, že ani nějak moc ne. Tak jo, já si myslím, že už to můžu říct, že to nebudu odolovat. Ten jsem prapodivný, copak, že to je vůbec za zvíře, to já netuším a je to nejspíš nějak tak jedno. A vypadá to, že ho pustí z nějaký psychiatrický léčebný, protože je ve svěrací kazajce. On tady prostě bude rozmístovat ty TNTčka, ty nitra, ale v nějakém místě ne a tam se právě my budeme muset schovat. A až proběhne to kolo,
Nitro a TNTčka, až to prostě odpálí a nám se nic nestane, tak my opak odspinujeme. A sakra, teď jsem vyjela na špatnou stranu. Takže jo. Cože? No vidíte, co se stalo. Jenom dva životy prostě a to je šílenost. Teďko přeběhnu sem, protože vím, že tady mám volno, tady ty nitra dávat nebude. Já jsem si ty životy právě ani nenahrabala, jak jsem myslela. Poněvadž vy se do té úrovně před tím boss fightem můžete vracet jenom v prvním dílu. A v tom druhém třetím se vám ty levely předtím právě uzamknu, takže jsem to ani nějak tak nemohla udělat, jak jsem myslela. Právě proto jich mám tak málo, kdyby to bývalo šlo, tak bych si je nahrabala. Prostě budu doufat, že nějak nechcípnu. Aha! Cože? Nějak mi to dneska nejde. Ale mě děsí ten nízký počet životů, já nechci vidět masku, co říká game over, já nechci. A pacha, jo. Hlavně, že mi to jindy tak jde. Buď jsou někdy momenty, kdy mi to prostě delí při tom natáčení, anebo v obrácení, že mi to delí, když to hraju jenom tak. Tuto je ten druhý případ. A co pomalo to, TNTčka si ho pohodila, na nejtru, jak máš hlavně, my to letníme. No, a teď si zkusím vyjít sem na tu ten čtverec. Doufejme, že to tak bude. Jo, je to v cajku. A máš to jedinu, tak zase tak chytrej nebudeš nakonec. To by se musel dávat všude, tak by si nás pak dostal. A když to někam dáš a někam ne, tak jako nemůžeme takto v pohodě umítnout. Jo, bezva, bezva. To teďko říkám nevím. Ha, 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 ha. To nebylo ha, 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 ale spíš šok. Jo, dobrý, stojím dobře. Tudu. A je to. Profesor nějaký, no. No, to fakt byl nějaký šílený profesor. No a můžeme na posledního bose. A pak už budeme hezky moc příště z dalšího patra. Z Resident Evil je to fakt šílený, já to pořád jsem se snažila dohrávat jak blbec. Konečně se mi to teda povedlo, protože jako já furt chcípla, že jsem se z toho div mám teda nezbláznila. Jo, a nedivte se, jestli to bude náhodou sestřeně, jestli to nebude hned dnešní odpoledne. Protože jako, já jsem nechtěla mít krátký video, tak jsem to radši nastřihala. Po případě, to já nevím, zatím dopředu. Ale jestli to bude sestřen, tak víte proč. Že kvůli tomu, že jsem chcípala, nechtěla jsem mít zase krátký video příšerně. Zbytečně. Jako na 2 minuty mít video, to je jako fakt teda ne. Hahaha. Ha, ha. Teď si Hafan myslí, že jak není zase chytrej, co? Ukradli půvabné krystaly, vážně, jo? Jo, nějaká arena, chápu. To bude jak řecký boj. No, teď jo, ten všem má ten svůj věnec, vavřínový kortex. A my víme, jak na tebe zase opět. Ale ty nevíš, jak na nás, haha. Tak jo, my to musíme nějak takhle prostě proskákat a prostě mizet. Ne, do rány, ne. No, takhle skákat do kolečka, takhle hezky. Odspinovat, když se zabodne, pak na nás pustí levy, ale ty taky jednoduše odspinujeme. A si to úplně do prostředka. To je myslím nejlepší pozice. Moc se neřechtej. Oh no, jak se půjde takhle. Je. Já běžím do kolečka kola. Až se možná zamotám z toho. Ta, to bylo rychlý, super. Zase lvy a takhle 3x dokola zase. Tak se mi třese povladač podlaha, se potřásá. Cože? To ti bylo nějak mínné, bych řekla.
Aha. Teď jsem něco získala. Pojmu. Jasně. Provisilný skok na břicho. Jasně, kápu. Jahaha, jen si po mně házejte rečete, já už mizím. No říkám, dneska to fakt bylo spouknutý rychle. A je o to, že jsme se nechci. Výborně, děti. Jo, výborně, děti, to myslím, jak nějaká paní učitelka prostě tam se prvním třetí a výborně, děti. Ano, já už to prostě viděl. Jasně, že se prostě otevřela další ta brána do další svůj arej, ale to nemůže být jedno. Zlýho psa jsme porazili. Jo, no ty do, to fakt byl tenkrát tu ten pes, který jsme před chvíli porazili. Logo Naughty Dogu, původně takhle vypadalo. A to by bylo v dnešní bossové části ze hry Crash Bandicoot Insane Trilogy tak všechno, takže nazdar, uvidíme se zase příště.